Ahoj, vítejte v Udělej si sám. Dneska budeme dělat nutelový sliz. Ten už tady krásně vytíká ze skleničky, no a já vám ukážu, jak jsem to udělala. Budeme potřebovat mističku, lžičku, takovouhle lahvičku od Nutelly, lepidlo, roztok na čočky, pěnu na holení, trošku sody a barvy. Červenou, modrou a žlutou. Jsou to potravinářské barvy. Tak jako první tam dáme lepidlo, pak přidáme pěnu na holení, no a z těch barev, kterých jsem říkala, zkusíme udělat takovou hodně tmavou hnědou. Červená, pak modrá. Zatím je to ještě takový světlý, takže budeme muset trošku ještě dobarvit. Tak, já už jsem to takhle dodělala, lepší se mi to nepovedlo. Teď tam přijde soda. No a teď přijde roztok na čočky. Takhle zhruba. No, uvidíme, co se stane. Tak, takhle už to vypadá teď. Je to takový trošku dofialovo-metalický. Ale i tak to vypadá hodně zajímavě. Takže já ho přímo naleju do té skleničky. No a pak to je hotový. Hlavně nepřijďte na ten nápad, že byste to měli jíst, protože samozřejmě to absolutně nepřipadá do úvahu. V žádném případě není to k snědku, vůbec neochutnávat, nenatírat na chleba, takže opravdu opatrně s tímhletím. Takže dejte palec nahoru, pokud se vám video líbilo, abyste žádný nepropásli zvoneček a já se těším příště, mějte se hezky, ahoj!